Já se skočím podívat na střechu, ale nejdřív se na to teda vyspím, to je tohleto. To je normální shooter prasklej, jo, je? Dobrý. Takže já se vyspím. Teď se podívám. Já jsem spal s otevřenýma dveřma. Tohle budu muset udělat jinak, protože aby z toho nelítaly jiskry, tak to bych musel buď předělat celou střechu na kamennou nebo nějakou takovou. A nebo bych to musel nějak obezdít a ucpat, aby ty jiskry nevylítly ven. A to bych neudělal. To by bylo moc široký. Takže zbývá jediná věc, jenom to takhle. Simulovat, že by takhle. No a dám sem prostě. No, nic moc, ale je to bezpečný. Jo, a ještě jsem chtěl udělat jednu věc, protože sakra, teď si tím zase nejsem jistý, ale mám dojem, že jsem to dřív měl takhle. No, uvidíme. Dej mi tu lopatu, tady to uklidím, ten bordel. No. Jo, tady se mi ještě nelíbí tyhle zdi, i když už jsem to obložil zvenku, tak se mi to stejně nelíbí. A nezbylo nám tady něco? Nezbylo. Tohle bych potřeboval vyrobit, takže to musím tohle vypálit. Mám takový dojem. Takhle se to nedělá. Takhle se to taky nedělá. Ne. No, musím to vypálit. Já to tady rozstavím. Aspoň se zbavím nějakých šutrů. Ještě tady, kdyby toho bylo málo. A ještě jednou. Tě sranda. Stejně asi dojde uhlí. Tady určitě. Přidám tam polovinu. Bude se zbytečně moc, no nevadí. Tak, a co já jsem to tady chtěl dělat? Kompletní maják, jo, na to potřebuji 3 tuny železa. Možná víc. Takže tam já se zatím vydám těžit to železo, že jo, na to bych měl ještě loďku, tu mám. Si můžu rovnou přidělat ještě nějakou z hlíny těžkou. No, so. Dobře, no. Takže jdu na dřevo, anebo že bych si to nakácel někde jinde. No, tady je to pěkně hnusný, to musím vykácet rovnou. No dobře, tak aspoň tenhle jeden sejmu. Teď si naberu dřevo, s tou udělám loďky a pojedu na železo. Budu těžit do smrti samý železo. Co to myslím vypočítal? 27. 27 něčeho jsem vypočítal. Myslím, že to bude hrozně moc. Strom. Doufám, že tam došáhnu, když jsem tam neles. A jo, tyhle nejsou zase tak vysoký. Tak. Takže to by bylo. Jo, jak vypadá komín, ještě se podívám. Jestli je to opravdu hrozný. No, celkem to jde. Takže já si tady vyrobím ještě dvě loďky, z toho asi všechno, dám samý prkna, nebudu jich mít moc, co jsem to udělal, aha, takhle jsem to chtěl udělat tak, ne, nejdřív vyplýtám tyhle,
Tak. Ještě jednu. No. Tohle to uklidím. Zapalovač rozhodně nepotřebuju. Ten jsem měl někde tady asi. Mám takový dojem, že jo. Flašku. To jich si mohu vzít jednu. Tohle to ošklivý žrádlo. A já nemám žádný normální. Tohle vypálený kámen. Ten si tady nechám. To si tady taky nechám. Písek. No, šutry si dám sem, abych je měl hezky srovnaný. To sem se nevejde dobře. Tyhle ty prkna nebudu potřebovat rozhodně. Vrátím sem. No, uhlí potřebuju. Šutry, no. Můžu si nechat. Luk. Nemám tady nějaký lepší? Mám. No jo. Ten si vemu sebou. Tenhle vyměním, no. Kýbl, kdybych chytnul. No to je asi všechno. Kromě toho jídla, který bych tady měl, to si vemu taky všechno. No. Nemám šípy. Co to, to by teda chtělo si nějaký vzít, když už mám luk? No, jdu. Jestli jsem něco zapomněl, tak... A hele, tam mám loď. Dobře, no. Co je? F11 nefunguje. Už mám myš. Dobrý, no. Tak. Já jsem dal dvakrát dopředu, že jsem se chtěl rozběhnout. Nevím, proč mi to teda vykoplo. No nic. Tady si sednu a jedu. Tam byly nějaký zajímavé věci, které jsem chtěl prozkoumat. A hlavně vytěžit 100 tun železa. Ještě bych si mohl tady zapnout druhý monitor. Jestli na něm něco uvidím. Jo, dobrý, vidím na něm hodiny. No hele, nebylo to ono. Střihnu to k tomu. Co to je? Tak to střihnu. Střihnu to sem, tohle nějaký zvláštní. Co asi ještě nedogenerovalo, ne? Nebo... No jo, tady bude. Tady do něčeho naperu. Rozmlátím se. No tak generuj se. Vykresluj. Není to náhodou to, co si myslím. Ten základní ostrov, kde jsem se objevil. Tady se podívám, tady jsou stromy. Já už zase netrefím tam, kde jsem byl původně, no. A to je jedno. Jestli jsem tady náhodou už nebyl. Kytko kopec. Ale krávy, ty bych mohl sejmout, protože ty mají lepší maso, než je to, co mám já z prasat. A to bude zase nějaký malý ostrov tohle, už to vidím. Je to sem. Ale jeskyni by to tady mohlo mít dobrou. Ovce nechci. Tak zase vylezu na nejvyšší bod na kopci. Když to mohl nějak tady označit, abych aspoň věděl, že jsem tady byl. No, to je nějaký naprt tady to. Tady sice dost zvířat, ale jinak tady je, hele, kráva ještě jedna. No, jsem to sežral ve vzduchu. Ale jinak je to tady na prd. Slepice.
pojedu pořád ještě dál. Až už zase zapadá slunce. Tamhle něco je. Nesmím to moc střihnout doprava, nebo se napojím na věci, kde už jsem byl. Hned na začátku. Nebo kam jsem jezdil z toho mýho ostrova. Velká poušť, Nebude tady náhodou to, co jsem vždycky hledal. Ta moje speciální vesnice, kterou jsem kdysi poprvé hned našel. Nebo ne, to byl vlastně chrám. Hezký sek. No jasně, že je to ono. Tohle je přesně to, když jsem hrál Minecraft úplně poprvé, jak jsem to říkal na začátku videí. Tak jsem se vydal jedním směrem z toho základního ostrova. Teda tady z toho seedu, když jsem hrál tenhle seed poprvé, ne Minecraft. Tak jsem narazil přesně tady na tu poušť a tamhle na to. No a teď ke konci jsem se k tomu vrátil. Ještě s těma dynamitama bych měl něco vymyslet, něco odprásknout, třeba sebe. To by se mi určitě povedlo. Jsem zvědavý, co tam najdu, doufám, že něco dobrýho, třeba nevím, diamanty. Nic lepšího asi se tam najít nedá. Už jsem se lek, že už jsem tady byl. Mě hodně překvapilo teda. Takže já se na to najím. Rozsvítím si. Čím se to kope, krumpáčem? Asi ne. To bude asi lopata. A na vlnu lopata, jo. To tak na stejno. To bude asi nůžkama spíš. To ono, jo, je to ono. Tak, teďka se skopu dolů, ale nerad bych kopnul do toho dynamitu. Ani nevím teda, jestli by to vybouchlo. To by vlastně nevybouchlo. Já nevím, jak se odpaluje dynamit. A teďka to rozhodně zjišťovat nechci. Takže, železo. Vrátím tam desku. Diamantový brnění. Myslím, že už jedno dávno mám. Tohle si vemu teda, když už to sbírám. Taky zahodit to můžu vždycky, ale tohle si brát nebudu. To by mi zbytečně teď překáželo. Fuj. No, aspoň něco. Tohle teda, tady zásoby. Zombíku, no, tohle už je lepší. A je mi to taky napartno, celkem nic moc teda. Takže krumpáč. Se do toho vždycky bojím kopnout. Kopat do dynamitu čímkoliv, to je vždycky nebezpečné. Tak. Teď se musím dostat nahoru. Nemám se bát, že se mi něco rozbije, ne. Akorát lopata, ale ta není vzácná, to si můžu vyrobit hned znovu novou. Tak tady se vykostím. Mám nějaký kostící ten materiál. Takhle ne. Říkám, že takhle ne. Jo. Tady je pískovce. No, takže to bychom měli. Ale teďka... Teďka, kudy jsem to šel právě? Pojď. Sejmu tě. Co na mě šahá? Mi toho moc nedal teda. Jo, pobíjte se. Já tady zabloudím. Ale další. Jsi tam mydlej. Co to máš? Lopatu, jo. Tak já můžu jít kamkoliv, no tak já půjdu třeba tamhle. Tam se za ním nebudu plahočit nějakou vodou.
Ježíš, tady zase budou tyhle vocasové s těma lukama. Tam je taky, ale tady, ježíš, tam jsou ještě creepři, to bude ještě horší. Ne, půjdu tudy. Se tady motá, vůbec neví kam jde a pak mě překvapí. Tak pojď no, já už jsem s tebou počítal. Nutný zlo. No. A tady je celkem vidět, tak je to dobrý, hele, pavoučiště nějaký. Tam nejdu. Beru takhle šikmo, tam je creeper, tam mi skočí tady za krk. Je paseka po něm. No hele, savana. To nebude ta moje savana, že ne? Ta moje byla hodně daleko, ale můžu se tam jít. No to je úplná blbost, to tady nemůže být. Ježiš. Se tam rozmázne. Já musím za ním pro zkušenosti. No. To, jo, zkušenosti se mi hodí furt. Ne, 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 já si ti nevšímám, vůbec mě nezajímáš. Teď asi nejsou žádný schody. Vedle, vedle. Tak, pojď. Ten bouchne. A jo. Za chvíli. Za chvíli mě dožene. Nedohnal. Pomalej. Tak, tamhle zase skeleton. Hele, láva. A jdi pryč. Jasně, no. Samej černoch. Mě zajímalo, jestli když to budu hrát znova. Jestli to ještě někdy budu hrát znova vůbec. Tak jestli ty endermeni se tady budou objevovat jako teď. A nebo zase nikde nebudou. Co to tam šplhá? Enderman. Proč ne? 150 endermenů. Skeleton. Jau. Ty parchan, takže na tebe vytáhnu luk. Nějak se mi nedoplňuje zdraví. Tak co pak bude tady za tím kopcem? Já potřebuju nějakou jeskyni. Nějaký železný lom. Co to je za bunkr? No, ne, to je voda. A taky bych mohl objevit konečně tu moji oblíbenou džungli. Bych si zasadil doma strom, než ty hnusný tlustý stromy. Jde po mně, ale pomalu. Jdu pryč. Aha, jeskyně. Nějaká divná. Jak to tady zeleně svítí. Jo, protože je tady zelený creeper. To má nějaký celý divný ten monitor. Se mi to zdá. A hele, co to je? Ha. Ono to někam ved. Čau. Čau. Kde se tady vzal? Zajeď. Co to tady se děje? Není jich tam nějak hodně. Hele, ty bys mohl to tam zamíst trochu. To jsem přesně čekal, to jsem přesně čekal, tohleto. Musím se najíst. Jo, takže co teď? Uhlí mám dost. Teď jdu normálně prozkoumávat. Tohle se vede někam ven. Co to má znamenat? Nic. Co je tohle?
pískovec. Kdyby to byl písek, tak by to hezky spadlo. To je největší lákadlo. Už zase nějaký jouda. To nic, nic. Tohle vede nahoru, tohle vede do slepa. Se podívám nejdřív sem. A žádný železo, samý uhlí jenom. Vypadá to, že to bude na prd. Ohle, možná... Fuj, to jsem slék. Ona mě vožrala. To kdybych věděl, že mě vožere, tak bych ji rovnou zabil. Jak dlouho to bude trvat? Ještě dvě. Žiši Maria, bábo. Fuj, to jsem slék. Tak zpátky, tentokrát už to tady bude bezpečnější snad. Tyhle netopejři. Pojď sem. Tak. Takže buď tudy. A hle, železo konečně. A nebo tudy. Že to je úplně jedno. Se tady něco rachtá kostma. To už se zase plný, co to mám zase za volovinu? A hele. Opracovaný pískovec vůbec nepotřebuju. Loko, no a teď to stejně se seberu, až tudy půjdu, že jo? Respektive hned. Nebo to dokážu obejít. Tady je živo. Ale teď to bude mrtvo. Tady někde chodí ten kostlivec. No tak už jsem si to dobrovolně vzal. Už je za to ten kostlivec blbej. To tady takhle všechno zahásím. Budu se používat trochu ten. Jo hele, ještě tohle bych mohl udělat. Tak. Trochu luk, abych vystřelil ty náboje, co mám navíc. Jsem tady železo, tady zase vyvoral tady to. Tyhle kameny, který nepotřebuju. Nic moc. Proč se mi nedají písek? Já chci něco zbourat. Takže teď už můžu jenom jedním směrem. Tady zase chodí ten... Zahodím to sem radši, z toho nezbavím. Voda... Tady je. Jsem si uplaval. Nemusíš tak ulítávat. Nebo musíš? No nemusíš, nemám to odhození. Tak co, zase jenom uhlí, zase tady něco. A hle. Něco tady rachtá. No co tam čekají? Kam jdeš? Mě nevidí. Je to jouda. Tak. Ještě něco. No jo, ten už mě vidí. O, tady je to nějaký bohatý. Tady trošku takhle. Osvítím. On mi to urvalo houbu. To tady všechno skopu. Ježiš, já tam nedošáhnu. Teď budu muset blbnout. A stejně to takový tvrdý bych potřeboval. No, ještě já nemám žádnou účinnost. Se pak nemůžu divit. Mám jenom nerozbitnost.
Jo, s účinností 4, 5 myslím není, nebo je? To by bylo jiný. Mám asi moc rychlou myš, že bych si měl zpomalit. No. A to by bylo všechno ze stropu. Zdá se, že jo. Ještě si vemu tohle, to nikam nepovede. Jenom sem. No jo. Tak, tady to vypadá, že vede do slepa. Do slepý chodby. Je to tak. Není to tak. Nebo ještě nevím teda. Se podívám radši tamhle. A zase tenhle zeleňák. Nesmím se s ním párat. Tohle vypadá, že slepý bude. No ale je jich tady dost teda. Pata. No je to slepý. Tak teď se podívám do té poslední chodby. A zjistím, že mám 35 železa, to je málo. Jo, já jsem vypočítal 27, to bylo, myslím, že musím vyrobit těch kostek a na jednu kostku potřebuju 9. Jestli jsem to teda takhle počítal. Takže 27x9, no to je hodně. To je něco méně než 270. Tohle je taky slepý. Se asi můžu vrátit. Tohle těžit tady tolik železa, jenom abych splnil poslední ocenění, má to vůbec smysl? Jo, já ještě hledám tu džungli, takže to smysl má. Tohle je tam taková mezihra. Na džungli chci najít. A ještě jsou tam další věci, které jsem nenašel. Tady je ten skeleton, ne, já ho nebudu hledat. Teď nevím, jestli jsem přišel tudy. Nebo jinudy. Tudy jsem přišel. Když se vykostím. No, konečně denní světlo. Já jsem zvyklý úplně na jinou rychlost, tohle dělat nebudu. Tak, můžu pokračovat dál. Když jsem meč, ten se bude víc hodit, spíš lopata. No, takže tamhle ta poušť. To je tady prostředkem. A to bude moc žrát jídlo, protože tady budu hodně skákat. Že by to mohlo dělat takový menší skoky, jenom když jenom málo skočím, abych vyskočil rovnou na ten stupínek, ten jeden zub, aby to bylo rychlejší. Co je tohle? Ale tady jsem na kopci, tady nemůže být nic pořádného. Fuj. A hele, co pak to tamhle vidím? Úplně to samé, co tady. Hele, taková pěkná řeka. Člověk se tady nemůže kochat. Pojď ven. Uděláme uhýnek. Jau, ty parchante kostěnej. Tady zůstávala jejich mrtvoly, abych se mu pomstil na ně. To je jen takový průchod. Tato kostka jinak svítí, co to má znamenat. Jenom tak vypadalo. Támhle nějaká jeskyně. Tam to zalomím.
Já bych nějak si nějak označit potom, až vylezu, jestli vylezu tudy. Takže mám mít, kde to bylo, tady. To vypadá velce. Velce, to znamená, že to vypadá velký. Takže, že mám jít tam. Ty, ne. Už to tak velký nevypadá teda. Co to tady zase chrochtá? Aha. To bude asi sjednocený, to bude asi... No, možná, kde je ten druhý vchod? Tady. Možná ani ne. A možná, že jo. No. Dobře, já to zalomím nejdřív sem, protože... A hele. Takže stejně bych sem šel, až bych tam to prohlíd. Uvidíme, jestli se to někde spolčí. Hele, mně docházejí hlouče. Mám dost všeho. Uhlí na kopu. Sakra, to je sestup. Železo. Nechoď. Já si tady jenom vemu takhle pár želez. Ještě tady. To je tak stísněný tohleto. No, to je všechno. Oni tady jsou někde v té druhé jeskyni určitě. A to tady hledat nebudu, to bych tady byl se týden a našel tam jednoho v jedné kostičce zavřenýho. Když mi to sem nedá cestu, tak tam prostě nejdu. Kopat to taky nebudu, tady jsem takhle most. No, tady už je to schůdný trochu. Tak. Tady se stmívá, kde byl ten druhý vchod. Mám dojem, že někde tady. To nebylo moc chytrý, jsem jen tak skočit. Ale já jsem nechtěl, aby po mně šly příšery ze zhora. To bude zase další východ, ne? No, tady mám poklady. Ježiš. To není hezký dárek tohle. Kam to vede? No nikam, no samozřejmě. A tady jsem přišel i nějakého kostlivce. No co takový sešup dolů, tamhle lítá. Netopír, tohle bude slepý. To je jasný. No, za chvíli budu vyrábět pochodně, měl bych si někde nakopat uhlí, třeba tady. No ono to snad bude slepý, ne? A nějaký pavouk. Ještě si radši tady vemu do zásoby. Ten netopír mě tady štve. Leze mi do rány. Motá se mi tady pod ruce. Kvíká mi do ucha. To je vlastně taková lítající myš. Ještě jednou pípni a uvidíš. No. A pojď. Pojď sem. Tak. Kdybys poslouchal, mohl si být naživu. Jdeme si tady dožeru. Že to je zase ložisko. Takovýhle by mělo být z toho uhlí. Já tady nic nevidím. Už dávno kopu normální hlínu určitě. Kolik tady toho je? No dobře, já jsem rád, nebudu se muset zastavovat, ale... Kolik už toho mám, pro boha, no. Co? Pojď.
jsem to šel. Tady zazdím, nebo tam budu se bloudit. Zajímavý způsob. Tak, tady jsem chtěl jít dolů. Mám takový dojem. Je to tak? Jsem viděl toho pavouka? Asi jo, nikam jinam to nevede. Tady ho sice nevidím, ale slyším. Ne. Já se vás takhle odprásknu. Tady jste? Kam jste šli, pro boha? Tam je ten Enderman, ne? Vy na mě nemůžete. Ježíš, vás tady je. Ten nejdřív tebe. To tady zkoušíš. Ty bys na mě mohl. Když tak pro sebe mě koukáš, tak tě trfí mezi oči. Co ty? Do boka. Mezi oči. Já jsem chtěl zabít toho skeletona jako prvního. Už tady nic jeho nezbylo. Mohl chcíp, aha. A ještě tady něco slyším chrochtat. Nekouk jsem se na něj náhodou. Ne, dobrý. Takže šípy si takhle sloučím. Najím se. Teď to tady vymydlím. Sežeru si všechno mňamy. Ne, jsem taky si musím rozsvítit třeba. Bouchni. Tak, správně. Ještě, že posloucháš. Jsem mohl taky bouchnout. No. Co ten zombie, co mi tady furt kručí v hlavě? Ale ty jsi tady takový nebezpečný. Náhodou se na tebe podívám, tak tě radši zabiju hned. Tak, tady jsem nechal železo. To se musí napravit. Někde zazděnej zomba. Ještě tady rozsvítím, ještě tady nějaká tma. Už bych měl pomalu vyrábět nový pochodně. Jde to sem, tohle si taky vemu. To se nedošáhnu. No. Tak a jdu dál, rychle, odsaď, pryč. Tam mě láká železo, tak tam půjdu. Nechám se nalákat. Nějaký. Trošky. Co tohle zase tady zahnus? Povede nahoru a nikam. To už znám. No, začne se to zužovat. A nikam. No jo, jako bych to neříkal. Takže ještě tam je tam tohle jedna cesta, kde jsem, jak jsem vůbec vysoko. 25. Ha? Toho jsem si nevšiml. Cože? Jsem tam pochodeně a nevšiml si takovýho železa. No, všechno je možný. Zvláštní. Dobře, no. Budu jim věřit. A už je to tady. A tím si zaplácnu 150 míst, to nemůžu udělat. Tak a pochodně jsou... Opatrně, nevím, kolik bych z toho měl. 64, druhých 64. No, teď musím tohle samozřejmě takhle. Tak. Velká chodba.
musím zase na povrch, jo, mi chcete říct. No, tak asi jo. Kolik mám železa? 64 plus 7. Pomalu, ale jistě to přibývá. A hele, ňám. Ježiš, jak to je tady tma, tady jsem nebyl. No, anebo jsem tady byl, tady jsem vykopal železo. A bylo to tak krátký, že to nemělo žádný smysl. Jsem přišel tudy. Taková nenápadná cesta. Ne, nepůjdu za tím chrochtáním. Já vím, jak by to dopadlo. A už slyším ovci. No a tam asi ještě nebude den, bych řekl, že tam bude furt tma. No tady rozhodně, teda ve slepý chodbě. Tady nějaký východ. Aha, no hele, on už je den. Kdo? Tak kde je ta moje pochodeň? Řekl, že mám jít tam správně. Ještě než jsem si všiml té pochodně. Takže pokračuju. To vypadalo jako nějaká hezká modrá kytka, ona to byla voda nakonec. To je savana, že jo? Savana. Tady projedu rychle. Doufám, že nezahučím do nějaký díry s lávou. To by nebylo dobrý, kdybych ztratil všechny železa, co jsem teďka nakopal. No a tamhle v dálce už by se mohla rýsovat ta džungle. Jenže já mám takový pocit, že jdu spíš směrem tam, kde jsem to už prozkoumal. Co je tamhle to? Nějaký písek? To podívám. Krávy tady něco vymýšlej s tím pískem. Jaký pískoviště tady dělají. No, samozřejmě nic. A mohl bych je pokosit. Naval. Dej to sem. Ty taky. Můžu pokračovat dál v mý misi. Teďka jdu ale úplně jiným směrem, protože já bych měl jít správně tam. A to je mu šikmo. No hele. Je to chrám, nebo to je jenom tak divně vygenerovaný? Abych nedošel zase tam, kde jsem byl. Jdu to zjistit, co to je. Na to, že je to něco divně vygenerovaného jenom. Ale to zjistím úplně jednoduše, jestli jsem tady byl. A měl bych to označovat nějak líp, třeba takhle. No tady zatím nevidím žádný vchod. Jsem tady asi nebyl, tohle bych si určitě všiml, ale je to písek. To není písek, to je škoda, tady bych do toho zobnul, ono by to všechno popadalo. Ale tamhle, ale a když do toho střelím, spadne to taky? Prd. No, aspoň něco. Tak, tady je vchod. Okamžik pravdy. No nebyl jsem tady. Tak tím líp. Tak co pak tam bude dobrýho? Tak rozsvítím a 3 diamanty, dobře.
to já nechci. Co ještě nechci? Štěrk. Pískovec. A hlavně chci tohle, zlato. Brnění nechci. Střelný prach. No, doma ho schovávám, možná z něj budu ještě vyrábět dynamity, až budu něco odpalovat. Tak to bych si mohl nechat. Tohle rozhodně tady asi vrátím úplně. Takovou nouzi snad mít nebudu, abych to musel jíst. Pět želez, to mi usnadní práci, zlato. Nevím, jestli se dají kombinovat zlatý bloky a železný.